vlastně když jsi vybíral ten produkt, jo, tady ten, nebo si můžeme to ještě podívat, mě za to ti zaujalo. Já jsem měl vybraný jinak jiný produkt a no. Ako jste vy alebo někdo z vás vraveli, že máme si to naučit a postupovat ďalej, mm-hmm. Tak já jsem to tak nespravil. Já jsem s ním nebyl spokojný a rozhodl jsem se během jedného dňa pre úplně jiný produkt, mm-hmm. Pre tento. Ten den se veľa věcí udialo a tak jsem se rozhodl a důvodem bylo aj to, že asi by mal člověk robiť aj to, čemu se venuje, keďže mám rád šport, tam bylo veľa věcí, čo jsem se rozhodoval a mám teraz dvě malé děti. Jasně. A tohle je vlastně co, to je na běhání? Ne, to je na kočík. Flašky. Na kočík. Si to závěsíte. Na kočík. Na kočík. Jasně, no. A maminka tam má dětský kočárek. Kočík jako kočárek. Ano. Kočárek. A pre dieťa. Je, no. Můžete mať ako jedna, vlastně... jedna flaška je pro maminku, tam si dá tu plácačku a do druhé je pro dieťa. Hej. Pre chlapov, ako ja keď som chodil kočíkať, no. Môže využívať chlapa na niečo iné. A jo, tak mi napadá, si tam dá trošičku, jo, takovou tu plechovku s něčím, ne? Se tak, hej, na mobil a různé věci, kůčík, toto je na plienky. Na plienky, hej. Aha, hej. Nebo na cigára. No, na cigára, hej, hej. No, a tu za to takto dále si. Dobrý, no. Kůčík. A já jsem tam přidal vlastně tento typy strap-on. OK, takže vy jste vlastně taky použil tu jakože inovaci, jo, nějakou, že vlastně... Ale iba takovou minimálnu, hej, jasný, nechcel jsem z začátku, nepřišlo mi to ani, to, a toto, že magnetické, viděl jsem to na nějakom jinom úplně produkte a tak mi vadí ten suchý žít, také hlavně, keď například dieťa spí a vy to budete odomýkať, tak ho můžete zobudit. Když maminka chce zobrať například ty cigarety, tak zobudí to dieťa. To je fakt. No, jo, to je dobrá vychytávka, no. Sakra. A když se teda, a takže tohle, co jste vymyslel v podstatě za den, jo, ve finále tedy. To, co jsem vymyslel za den. V zásadě, to je dobrý, no, teď se dá i fakt rychle vybrat produkt, jakože. A ten název, tam vznikal jak? Elakit, moje dítě se volá Ela, ale iba s jedným L. Mal jsem veľa, ale už je veľa chytených týchto znamení. Je v tom logu, jo? Hej, nedal jsem to ani na Fiverr, ale moje druhé dieťa kreslilo to. Tak jsem to tam nechal, mi to prišlo také celkom vtipné a... Jo, tak to je dobrý, že se zapojila, takže v podstatě se dá říct, že u vás to je teda jakože rodinný biznis, jo? Když to tak je to rodinný biznis, ale nikdo o tom nevieš. Dítě do toho zrná. Ale deti som, hej, a prišlo mi to aj preto potom také, že časom by sa to dal, vlastne vraj, že viac ide o to budovanie značky a nerobí to, čo robím. Jasne. Čiže ohľadne detí sa dá veľa, napríklad už mám teraz v hlave ďalších 10 vecí, ktoré to, som... Tohle to v podstate je teda myšlené ako nejaká hlavní nosná značka proste, jo, okolo ktoré sa to bude točiť, jo, to je dobrý, no. A potom Elaky, to, hento. Jasne. Jo, tak to určitě, to se dá v zásadě říct vlastně, že když se vám povede trošičku tu značku dostat do toho povědomí a vytvořit okolo těch pár produktů, jo, tak jestli si vzpomínáte, jak Honza občas v těch prezentacích vlastně říkal o těch různých stádiích vlastně, ne, toho biznesu na Amazonu, tak právě když se vám toto podaří vlastně jakože dobře umístit na tom Amazonu a dobře prodávat, tak potom se opravdu může lehce stát, právě když to bude promyšlená ta značka, že se může třeba najít nějaký investor a chtít od vás vlastně celý ten biznis jakoby koupit, jo. Třeba myslel jste na to někdy, jsi říkal, že jste z korporátu a tady z toho, jo. Hej, tak a v podstatě tak něco podobného potom nějaká taková velká firma může přijít, jo, a říct, jo, hele. Ale člověk musí myslet do budoucna a proto je myslím, mám například na ten budoucí rok, jako měl jsem veľa peňazí, ale tak jsem se požičal něco a hlavně jsem veľa myslel do toho marketingu, keďže to marketing je ešte dôležitejší ako značka, všetko. Je taká doba, je to tak. Jo, to je, no. A keď toho však vrázi peniaze a myslím si, že nabalím okolo toho nejaké iné produkty a nejaký iný trh, tak si myslím, že to nezvýhľadať. Uvidím. No tak jo, kde se třeba vidíte za rok, takhle, když tady budeme sedět, dejme tomu, na příštím vánočním nějakém setkání, případně ne, jako to bylo ze školy vždycky, tak třeba si dáme dobře, tak uděláme třeba po roce setkání tam, v Kurzu. V novembri, když se stretněme tu, tak to budeme dávat výpověď v robotě. OK. Začne to dobrý, no. Blog a můj první článek bude, jako jsem dal výpověď a proč. Jo, tak to je dobrý. To je fakt zajímavý cíl, jakože. Hej. Co vás vlastně vůbec přivedlo na tu myšlenku prodávat svůj vlastní produkt pod vlastní značkou na Amazonu? Tak asi váš dobrý marketing, keďže jsem se dal na to nahovoriť, ale tak robím v korporácii, nebaví ma to, dve deti, psa, mačku, tak potrebujem ich nejako uživiť, tak ma to napadlo, že je to dobrý nápad. Aha. Jo, tak to je dobrý. A když jste říkal, že vás zaujal náš marketing, tak
přišlo vám na to, nebo co vás vlastně vůbec zaujalo jakoby na tom kurze Megabusiness? Už som dlhšie že budem niečo, že by som niečo plánoval, len som stále presne, ako ste vyvrávili, bol v iných dimenziách, chcel som niečo úplne nové a potom na základe tohto som prišiel, že asi Steve Jobs u mňa nebude, že nevymyslím niečo nové, ani Jarda Jager a rozhodol som sa, že do tohto vstupím. Ma to zaujalo, bolo to zaujímavé a stále v to verím. Zrovna v tu chvíli, když vlastně běžela kampaň Megabusinessu, marketingová nebo prodejní, tak běželo i několik ostatních. A proč jste se zrovna rozhodl vlastně pro ten kurz Megabusiness? Já jsem si nevšiml. Já jsem si všiml iba toto. Dobré. A co vás asi co vás vlastně nejvíc třeba zaujalo na tom vůbec celém modelu vlastně toho kurzu, když už teda jste vstoupil vlastně do toho kurzu, přihlásil jste se poprvé vlastně do té členské sekce a podobně, tak co si myslíte, že je třeba nejlepší na tom kurzu Megabusiness? Tak bylo to také komplexné, to mě zaujalo, bylo to vysvětlené, keďže nepodnikám, ani jsem nepodnikal, takže jsem potřeboval někoho, kdo mi to ukáže ako. A mně se páčilo na tom, alebo se mi stále páčí, že jednak, že vy nám veľa vysvětlíte, ale ako ste spomínali, že ta poradňa je velmi důležitá, veľa věcí se tam vyrieši. A aj keby som to robil sám, ako veľa ľudí sa si to rozhodlo robiť sami, tak podľa mňa toto dosť zahaprujú a toto by aj mňa brzdilo, čiže som dosť spokojný. Jo. Takže se dá říct, že pro vás byla hodně důležitá vlastně ta osobní, řekněme, poradná pomoc prostě a jakoby možnost prostě mluvit vůbec a ptát se prostě na konkrétní věci těch mentorů, jo? Ano, přesně tak. Dobře. No tak jo, tak děkujeme a ať se hlavně hodně dobře daří a doufám, že se tady za nějakou zase, nebo za nějaký čas uvidíme a vy přijdete s prvníma vydělanýma dolarama. No, děkujeme a tak.